lékař být? Dej svoji maminku, prosím vás. Maminku? Ano. Vy chcete vydražit maminku, no tak to si myslím je nepřípustné. A vy se na ní podívejte, jak... No právě proto, že se na ní dívám, tak si myslím, že to je předmět, který by nikdo snad ani nekoupil. Slečno, nemáte něco, čím byste naši maškaru pobavila? Čím byste maškaru potěšila? A tak můžu vám zatančit. Tak pozor! Slečna nám zatančí a při pohledu na dobře stavěnou slečnu si myslím, že pánové, můžete se na co dívat. Prosíme hudbu. Hudbohrej a tanečnice se otáčej. Ano, a můžeme podpůjit pod pleskem. Aha, a tady žijte se nám rozehřívá. Tady žijte bude asi teplo. A čím víc budeme pleskat, tím víc se bude zahřívat a bude to zajímavější. Tak prý se máme na co těšit, takže tleskáme a jedeme. Pozor, modrá sukenka. A kdyby náhodou se nám ta dešice zasekla, páni můžou přiskočit a pomoci vysvobodit se. Ano, a jedeme v rytmu tanga. Ještě, že maminka spí, asi kdyby viděla dceru dovádět, nevím, jak by to dopadlo. A pozor, na řadě jsou šatečky, který pán přiskočí a pomůže šatečky. Na řadě je sukenka béžová, co s tou udělá naše tanečnice. A vidím další rozkošné šatečky. Kdo pomůže naší tanečnici? Ano, všichni se zapojíme. Růžová sukně. Raději nebudu křičet, aby maminka dožila klidu na drakaři. Já podnik a té šaty půjdou sami. To bude pro mě těšit svý stryk. No jo. Panenko. Ale těch vrstev ještě hodně. A teď bude asi víc sukně na jedno. Výborně. Slečna Nedouškého. A nekončíme. Už jsem si myslela, že se jim slečná hodně buchtiček papala, ale ono to byly sukinky. Otáčej se, panenko. A pozbuzujeme. Panenka ji asi něčím nadopovala. Čajíčku něco přidala. Ano, zapojíme mládež do toho.
Můžete litovat, že panenka není draženým předmětem, ale tak...